Čau lidi. Nový videjko. Máme tady nový PMK, nebo co to bude? Já nevím. Buď vlog, nebo PMK. A co se děje? Děje se to, že jsme se změnila situace a musíme vrátit tady ty desky, které byly původně ke stolu, ale my jsme se rozmysleli, že si tam dáme nožky, tak to jdeme vrátit a jdeme... A zkusíme taky, jestli nám vezmou tohle. No... No a ještě potřebujeme jednu velice důležitou věc k dokonalosti našeho interiéru v karavanu. Vy to říkám, že to bude PMK. Dneska se zdobí. Tamhle máme ňuňu, vrací akorát ty stoly. A co tady vůbec dneska teda zháníme? No zháníme fejku. Nevím, jestli jste koukali na Instastories, když jsme balili do toho, do IKEA. Hrozně jsme se zamilovali z toho fejka, tady se tak jmenujou ty jejich umělý kytky. Fejka! Fejka. Fejka. No a potřebujeme, protože budeme zítra. Zítra co? Jak to? To už dávno uvidí v tom videu, v tom předchozím. A protože zítra máme natáčet video jakože před a po úpravy karavanu, tak to potřebujeme trošku nazdobit, rozumíš? No takže jdeme koupit fejku. Ňuňu. Fejky. Fejka. Fejka. Ještě řešíme takovou věc, že když jezdíme s malým prostě do té panery pracovat a takový, tak dáme ho kam dáme pro něj takový nějaký jako dobrý Tomeči. Pelíšek, kde by on mohl v pohodě chrupat a takový. Tak jsme tady teďka objevili tohle. Se kočičí. Bude zkouška. Nini. Ahoj. On je teďka ve stádiu jako udělejte si se mnou co chcete, jako mě to je prdel, že? Že? Mohli by nám platit za reklamu. No to jo. Ale to je kočičí balu, Cat Bed House. Aha. A ano, podívejte na něj. On si tam už tak usnul a chrupí, chrupí. Dobrý, tak by se ti líbilo? No vypadá, že by se mu to nelíbilo. No jenom, že víš, jak to je. On bude dělat v obchodě jakože super. Koupíš mu to a nikdy do toho vleze, už prostě nevleze, hej. Tak jsme vybrali. Tak co, už je to takhle v pohodě? Nini, už je to v pohodě? Šedej po. Dobrý? Jo, může, že, dobře. Tak aspoň někdo má vybráno, že, tyjo. A pás spokojeně. Tak jdem. Tak co, jo? Nakoupeno? No jako já bych nakupovala, ale balu prostě zase zatrhl, takže klasika. Bude nějaký umění, nebo co to je? Co to je? No, namalovala jsem obraz. Jsem na něho dost pyšná, takže si myslím, že by si ho mohli vystavit. Jo, a jmenuje se Vagína. Jmenuje se Domeček jedním tahem a pak jsem si na tom dala dost záležet. Ne, máme, koupili jsme rámeček nebo rám na ty naše nálepky, co máme od Teresky Moldánové, nejsem si jistá, myslím si, Ježiš, že jo. To vůbec nevím. Já jo. A tak právě, že to chceme si dát do rámečku a budeme si tam lepit to už, kde jsme projeli, takže to si dáme hezky jako na zeď. Oh yeah. Takže toto. No, pak tady pro... To jsme se koupili rozšíra. No, pak toto je taková jako věc... Budu hádat, jo, to je fejka. To je fejka, ale to je jako pro hodně zkušený floristy, protože jako ta péče o tyhle květiny je hrozně náročná a fakt, pokud se tomu nevěnujete dost dlouho na to, abyste to zvládli, tak jako nedoporučuji. A fakt je ten, že plastová kytka dokáže chcíknout jenom tobě. Já vím, že jako na YouTube se lidi hodně inspirují, když vlastně uvidíte u mě, že mám fejku, že vůbec chtít taky, ale fakt jako opravdu pouze pro ty zdatnější floristy, kteří si na to troufnou, pro floristy, no. Florbalisty, dáme tmičkovi. Tam je taky fejka a další fejka. No. Pak tady máme odkapávač, ten je pro Balua, protože Balu prostě... To není na to, nahadit si na hovna. No já když měl nádobit, tak vždycky Balu na mě, že jako ať to nechám, že to udělá. A já vždycky ne. No vždycky, kolikrát se prostě mylo to nádobí v tom karavanu, otázka, stalo se to dvakrát asi. No a pak tady, protože vzhledem k tomu, že Balu sedí na záchodě a má jednu nohu ve vaně, takže vždycky jsou na záchodě obtěšený ťapičky. Že to vypráví, že nějaký večerníček. No, protože to je důležitý. A mě to dost obtěžuje, ty obtěšný ťapičky. Takže jsme zvolili kobereček na... No a tady pro Ňuňu, štětka na AMH. A pro Balua, protože Balu je prostě místo přes hovna, jsme koupili ještě takový bonus. Kdyby měla těch hovínek málo, tak si ještě může štětka na AMH. Štětkou na EMH. No, no a ještě kybličky na ty fejky. No pak jsme koupili kybličky. A pelíšek našemu Tomečko. Miminovi na prostě cestování a tak. Oh je. Takže to vše z našeho ze soudku IKEA.
Máme tady unboxing, mail time, nevím, jak to nazvat. Prostě mail time. A přišel nám takovýhle krásný pohled, je hele. Jako božácký pohled. Takový jako, že prostě Origo, rozumíš? To jsou fakt jejich pejsci. A tohle je Pavča a Honza Makulovi. Opět hezky, já tady máme dopis. A s pěkným vzkazem nám to poslali. Tady máme dopis. Dopis? No, tadyhle. To je takhle live jako. More. Ahoj Teresko a Balu, zdravím vás ze Zlína v ČR. Vždycky, když dojdu domů ze školy a mobil mi zapípá, že jste vydali nové video, hned mám lepší náladu. Vaše YouTube tvorba je teda alespoň pro mě velmi zábavná. Sleduju vás na všech sociálních sítích, jako je Facebook, YouTube, Instagram a atd. Pořád vám fandím, ať už s karavanem vyjdete brzy na cesty a doufám, že někdy dojdete do ČR. Budu moc rád, když tento dopis přečtete v mail time. Jak říkám, držím vám pěsti, ať jen lusknete prstem a jste v Evropě. Někde v Evropě. Díky za to, že tu jste se mnou, Sáša ze Zlína. My moc děkujeme, to je krásný, takový psaníčko. A přečtem i od nich, ne? Aha. Ahojky Teresko a Balu, posíláme vám pozdrav z Čech a to z Tuchoměřic. Neustále vás sledujeme a moc vám fandíme. Jste prostě úžasný. Naši tři psí kluci zdraví Tomíčka a Měkčí. Tymíčka a Nelču? nevím, co Měkčí. Právě mám rozečtenou Teresko tvou knihu a miluju ji, ježiš, to je úžasný. Doufáme, že pohled v pořádku dorazí, mějte se krásně s láskou Pavlína a Honza Makulovi. To je boží, hej, strašně moc děkujeme, to je úžasný, taky psanička a pohledy. Ten bude v karavanu, vystavíme oh, yeah. Bude nástěnka. Děkujem. Proč se na nás neusměješ, jo? Protože zatlačuju slzičku, tady jsme započali náš RV live a musíme opustit naše místo, tak no, zatlačuju slzičku. Ňuňu, dneska 14 dní jsme tady. Ježiš, tomu nejde ani věřit, je to no. Tak úplně tak týden, to strašně tak utíká, to je hrozný. Minulou, vlastně před minulou sobotu, no. A ještě teda k tomu ten den, co jsme spali ve storage, no. No, každopádně dneska měníme místo, protože se blíží 4. červenec, Den nezávislosti v Americe, největší akce, úplně velká bomba. Což už jsme vám říkali v minulém videu, že se musíme kvůli 4. červenci, protože vůbec jsme nevěděli, že 4. červenec je tady v Americe, jakoby víme, že to je masakr, ale že prostě jsou všude plný kempy, zarezervovaný 6 týdnů třeba dopředu nebo i půl roku, to jsme fakt netušili. No, a takže tak mohli jsme to tušit. Asi nás to mohlo napadnout, tak jsme začátečníci, stejně tak nás mohlo napadnout s těma hovnama, že prostě se to uspadlo. Ale tak chybama se člověk učí. No, takže byl jsem na tom frontdesku tady v tom parku. Chtěli jsme si to prodloužit prostě aspoň až do toho posledního dne, co bude jako kdyby volnej před 4. červencem, jenomže všechno zabukované, nebo naše místo zabukované, takže nám dali jiný místo, takže se přestěhujeme tam. A teď vám to tady ukážeme ještě trošičku, jestli to něco máte, ať vidíte, takže... A pak se můžete těšit na drama za chviličku, protože budeme zase couvat a takový, tak bude zase rozchod. Co, Ňuňu? Já si myslím, že to máme zmáknutý. Hele, dneska moje... budeš souvat ty? Dáme challenge? Balu, jak když střelíš, není problém. Balu, jdeš na prohlídku řitních otvorů? Jo, nastav Ňuňu. Říkala jsi tři prsty nebo čtyři prsty? No, já říkala jsem jednu rouru, že musíš odstranit a zneškodnit. Profesionálně, rozumíš, rukavice. No. Tak to. Pojď. Hej, píše se rok 2018, hej, už mohli vymyslet nějaký lepší způsob, aby si s tím nemusel dealovat takhle. Takže se teďka budeš koukat na svoje hovna, jo? A na moje. Těšíš se? Jak no, tak pojď. Udělat? Něco tam teče, jako, ale je to těžký. Ty jsi byla dneska kadění, jo? No ty jsi byl. Sděluj své pocity. Já se hrozně těším na ten case deal. Proč já? Už to jdeš odmontovávat? Zavřu to.
No, už to jdeš odmontovávat, jo? Tohle patří asi sem. Na balu, pojď. Ježišišmarja. Balu, pojď. Teď uvidíte něco, co jste vůbec neměli. A dobrý, žádný hovno. Balu, ale to úplně, kdyby jsi to už někdy dělal. Já myslela, že by YouTube drama, že byš odhoven, tak to je nuda. Ale tak nutno přiznat, že jsem se trošičku na to připravil. Hej, tak to je nuda, já myslela, že by YouTube drama, Balu odhoven, gejzíry, hoven, prostě v Hana Parku. No, takže máme nový místečko, takovýho prdělu, tam to bylo teda mnohem takový větší a prostornější. Takže zase bude krize dostat tuhletu věc z bodu A do bodu B. A zase to bude na mě. No já už bych nabrala ten strom. Já musím teda jako říct, že Balu je fakt hustý. Balu, nebreč, zvládli jsme to. Nebreči. No spíš ty. Ty vole. Jako... Hej, já bych to teda nedala jako ani za prase. Hej, já jako jsem říkala, že jsi kluťák. Upřímně nechápu, prostě víš co, tady jsou placy, jakože prostě pro 30 stopy, jakoby RVčko 25 stopy. My máme 32, takže potřebujeme být v kategorii 35. Tohle má být spot pro 40 stopy RVčko. Hej, tady se nemá šanci vytočit, protože hej, já jsem tady bral normálně kus praleso sebou. Ale hej, zvládlo se to dobře, abych jako pobrala všechny ty stromy a všechno, co bylo kolem. A ještě s mým instruováním, to je asi zážitek. Ale se půjdu spíš teďka podívat na školy, ne? Žádný nejsou, zvládli jsme to, ne? Jsme to v pohodě, jo? Jo. Jo, počkej, ty, ňuňu. Vyfasovala jsem úkol za bezpečení karavanu. Balu akce hovna 2. Ale teď vám můžu aspoň ukázat, jak to funguje, když to připojuje, že jo? No. Potřebuji tuhle tu věc, kterou strčím tady do té věci, co z čeho z té země, to je ten odpad, jo, chápeš to? Tak potřebuji takovouhle jako redukci, kde několik různých závitů, prostě mám sáček místo rukavice, už nemám rukavici, jo, jsme do dolaru. No, takže. Počkej, stoupnu si sem, ať mám všechno hezky vidět. Takhle odšroubuju. A tam takhle hezky našroubuju. Jo, chápeš to? Uh-huh. Pak vezmu toto. Koleno. To je taky kolínko. Uh-huh. To tam takhle jako pěkně dám. Pak vezmu toto, tenhle konec té hadice. A tam vystříknou hovna. No, právě že už ne. To je dobrý. Něco tam jako je, ale hovno to asi nebude. A dáš to tam. Takhle to tam dám. Hej, to má opět takový vychytaný systém jakože těch zátek, takže to je úplně easy business. No a ještě jsi tam mohl dát, co jsme dostali ty. No tak to musíš někde ty vyhrabat, já nevím, kde to je. Tady to je. Tak já otevřu, je možný, teďka to na mě vyjede. Ukaž. Ah. Nic, je to dobrý. No. A dáš to tam. A je to. No. A jsme zapojeni. No a teď tady máme zvyšlistu. Máme tenhle ten zázračný můstek. A Matej si to koupil? Hele, nevím, ale bude to určitě v popisku videa. No. A díky. Tohleto má za následek, jestli to vidíte, nebo to prostě má za úkol, že to udrží tu hadici v nějakém spádu. Takže to prostě vezmeš, jak harmoniku. Že to byla nějaká holčina, tak díky ní nám budou padat naše spár hoven. No, takhle to roztáhneš, rozumíš? A tu hadici do toho takhle pěkně posadíš. Bože. A nemůže se stát, že by ti to stálo hadici. Je, a je fakt, že jsem to tady viděla skoro u každého karavanu, mají to fakt má úplně každý. Všichni. Já myslela, že to jako už jsi vymýšlel moc jako výdobytky nové doby, ale mají to fakt skoro všichni, no. To má každý. Hej, úžasná věc, ty vole. Fakt úžasná. Super, tyjo, hele. No a koukej, boží. Teďka. No. Počkej, obejdu tě. Teďka. Tady jsou právě takový páčky. Tady otevřu šedou vodu. Jo, to je šedý. A tady je černá, to znamená hovínko. Takže teďka uslyšíte. Funguje to, podívej, ale podívej. Plovaj zlík, už tam plave. Balu, dobrý, že? My jsme úplně RV, jako jak nějací... Ty vole, na podruhé jako pája, jako dobrý, ty vole. No, připojíme vodu, vyjedeme slide out a jsme zabydlení. Juhu!